Vítám vás u videonávodu, ve kterém si vyrobíme takového tučňáčka. Budete na něj potřebovat černé gumičky, bílé, oranžové, dvě žluté, dál pomocné háčky, pevnější háčky, menší kus vaty a látka na obalení měří 9 x 12 cm, větší kus vaty a látka na obalení měří 10 x 13 cm. Ukončovat si budu opět kousky vlny. Dál budu potřebovat nůžky. Stav budete mít celou dobu tady v této vysunuté pozici. A můžeme rovnou začít. Vyrobíme si jako první zobák. Zobák se skládá ze dvou dílů. Já už jsem si ten jeden připravila. Oba díly jsou stejné, proto vám ukážu, jak si vyrobíte ten jeden. Oranžová gumička, čtyřikrát otočená kolem háčku. Protáhnete si další dvojitou gumičku. Srovnáme, posuneme doprostřed. Druhá oranžová gumička, dvojitá. Třetí gumička, dvojitá. A poslední. A nakonec si protáhneme dvě černé gumičky. Tyto gumičky jsou volně protažené. Tímto máte polovinu zobáku hotovou. Já už mám i tu druhou. Vy si video stopnete, doděláte si a budeme pokračovat výrobou nohy. Stejně tak i nohu mám připravenou předem. Černá gumička, čtyřikrát otočená kolem háčku. Protáhneme si jednu černou gumičku dvojitou. Posuneme doprostřed. A ještě jednu černou gumičku dvojitou. Necháme na háčku, posuneme. To samé si vyrobíme ještě jednou. Čtyřikrát otočená černá gumička. A protáhneme jednu gumičku dvojitou. Druhou gumičku dvojitou. Stejně tak necháme na háčku a ještě naposledy. Čtyřikrát otočená černá gumička. Protáhneme jednu dvojitou.
další dvojitou. Všemi připravenými protáhneme dvě další gumičky. Ty budou volné. Posuneme doprostřed a necháme viset na háčku. Připravíme si další černou gumičku. Tato gumička bude třikrát otočená kolem háčku. Druhá černá gumička stejně tak třikrát. A ještě poslední třikrát otočená. Teď si nasadíme na háček druhý konec těch dvou gumiček. A všemi, které mám na háčku, si protáhnu tři další černé gumičky. Tyto tři gumičky pořádně napneme a protáhneme. Můžete také postupně a posuneme doprostřed, nasadíme na háček, srovnáme gumičky a ještě si protáhneme dvě bílé. Tímto máme jednu nohu hotovou. Vy si video opět stopnete, doděláte si tu druhou. A budeme vyrábět křídlo. Stejně tak i křídlo mám připravené dopředu. Ukážu vám, jak si ho vyrobíte. To budeme vyrábět už pomocí stavu. Budeme nasazovat gumičky po jedné. Nasadíme si od prvního bočního oka po středové druhé. To samé uděláme zrcadlově. Dál si nasadíme čtyři gumičky z boční strany. Tady si stejně tak nasadíme. Tři gumičky. A tři gumičky. Spojíme nasazením po dvou gumičkách černých. Další dvě. Ukončovací gumička bude otočena třikrát. Nasadíme spojovací gumičky, nasazujeme přes všechny tady ty tři řady, překřížíme a dál už nasadíme jen přes tyto dvě. To samé ještě jednou.
nasadíme přes všechny tři, překřížím a už jen přes tyto dvě. Tímto máme křídlo připravené a budeme přetahovat všechny spodní gumičky. Začínáme přetažením tady těch dvou spodních. Odtáhneme si gumičku, kterou jsme třikrát otočili. Nabereme dvě gumičky. Jedna zůstává. A přetáhneme to samé tady. Odtáhneme všechny vrchní. Nabereme dvě gumičky. A zůstává jedna nejspodnější gumička. Dál si přetáhneme tady tu stranu. Odtahujeme spojovací gumičku, nabíráme jednu spodní, odtáhneme spojovací, nabíráme jednu spodní. Pokračujeme prostřední částí, odtahujeme spojovací, nabíráme jednu gumičku spodní. Boční strana. A naposledy si přetáhneme tady tyto dvě gumičky. Přetahujeme od středu do boku. A budeme sundávat, povolíme si zadní gumičky. Nabereme si všechny gumičky na háček. A sundáme. Tady za tu ukončovací gumičku třikrát otočenou povytáhneme křídlo. Gumičky se srovnají. A křídlo bude mít správný tvar. A teď si ještě protáhnu dvě černé gumičky. Vy si doděláte druhé křídlo. A ještě si připravíme oči. Na oči budeme potřebovat dvě černé gumičky, dvě žluté gumičky a čtyři gumičky bílé. Černou gumičku čtyřikrát otočíme kolem háčku. Stejně tak žlutou gumičku. A protáhneme bílé gumičky. Posuneme doprostřed, srovnáme a zatím necháme stranou. Druhé oko. Čtyřikrát otočená černá gumička. Stejně tak žlutá. A protáhneme dvě bílé.
Jednotlivé díly máme připravené a můžeme rovnou začít výrobou hlavy. Začínají černé gumičky. Budeme nasazovat vždy po dvou gumičkách. Začínáme u prostředního třetího oka nastavu a nasazujeme až na páté. Tyto gumičky budou dvakrát překřížené, jednou a ještě jednou, a nasadíme. Další dvě gumičky od třetího bočního, jednou překřížit, ještě jednou a nasadíme na čtvrté, na protější straně. A zrcadlově další dvě gumičky překřížíme, ještě jednou a nasadíme. Na takto připravený základ si nasadíme kolem po dvou černých gumičkách. Po dvou gumičkách budeme nasazovat jen tady na tom začátku. Další vrstvy už budou po jedné gumičce. A přetáhneme si všechny spodní gumičky. Spodní dvě. Na stavu zůstává větší vrstva. Posuneme do spodu. Zvětšíme si o všechna tato místa, budeme posunovat vždy o jedno. Začneme tady uprostřed, tady budeme posunovat pomocí háčku i prstu všechny gumičky. Naberu na háček i prst a posunu o to jedno místo dozadu. Tady si posunu vrchní dvě gumičky, stejně tak i tady. A pokud jste nasazovali stejně jako já, bude vám vycházet posunutí spodních dvou gumiček. V jiném případě si gumičky posunete tak, aby vám nevycházela žádná velká mezera. Správně přesunuté budou vypadat takto. Na takto zvětšené si budeme nasazovat černé, ale už i bílé gumičky. Budeme je nasazovat přesně na půl. Tady tato strana bude z černých gumiček a naproti budou bílé. Přetáhneme si spodní gumičky.
posuneme do spodu a budeme ještě jednou zvětšovat. Zvětšujeme stejným způsobem. Začínáme od prostředních ok. Nabereme obě gumičky a posuneme ji o jedno místo. Stejně tak tady. Tady si posunu jednu vrchní gumičku. To samé tady. A tady mi vychází posunutí spodní gumičky. A stejně tak i tady gumičku naberu, zvednu, posunu. Do téhle vrstvy si stejně tak budu nasazovat polovinu bílých a polovinu černých gumiček. A bílé gumičky. Přetáhneme spodní. Tady máme jednu gumičku, jednu spodní, dvě gumičky. A jedna, dvě gumičky, jedna gumička, dvě gumičky a dvakrát po jedné gumičce posuneme do spodu. Do této vrstvy si budeme nasazovat už tady tu jednu část zobáku a budou stejně tak bílé a černé gumičky přesně na polovinu. Nasadíme si černé gumičky. Bílé gumičky, prostřední místo vynecháme, nasadíme zobák a přetáhneme všechny spodní gumičky. A ještě tady posuneme do spodu. Další vrstva bude stejná. Nasadíme druhou část zobáku a stejně tak černé a bílé gumičky.
tady bude zobák. A přetáhneme spodní gumičky. Kolem zobáku máme tři gumičky spodní a stejně tak nám tři zůstávají na stavu. Posuneme do spodu. Do této vrstvy si budeme nasazovat oči a černé i bílé gumičky. Začínáme stejně. Nasadíme jednu bílou gumičku. Nasadíme si oko tak, aby černá gumička byla směrem k zobáku. Nasadíme si druhé oko. Stejně tak černou gumičkou směrem k zobáku. Nad zobák nasadíme černou gumičku. A poslední dvě bílé gumičky. A přetáhneme si všechny spodní. Tady máme tři gumičky spodní, tři. A dál už jen dvě. A posuneme do spodu. Dál bude vrstva z černých a bílých gumiček. Začíná bílá. Dvě gumičky bílé ze předu. Dvě gumičky z druhé strany, z boku jedna bílá a nad zobák nasadíte černou gumičku a přetáhneme
všechny spodní. Tři gumičky spodní, tři a ještě jednou tři a dál už jen dvě gumičky. Posuneme do spodu. Hlava se nám blíží ke svému konci, proto si budeme zmenšovat. Zmenšovat budeme o tady ty gumičky z prostředních ok. Černou gumičku si nasadíme na tuto stranu, bílou k bílým. To samé uděláme tady. A dál nasazujeme už jen černé gumičky. A přetáhneme si všechny spodní. Posuneme do spodu. A poslední vrstva z černých gumiček. Přetáhneme spodní gumičky. Jednu stranu posuneme do spodu. A budeme nabírat na dva háčky. Nejdřív si přidržíte tady ty boční gumičky a povolíte vrstvu tady uprostřed, aby se potom hlava lépe sundávala. Stejně tak tady přidržíte boční gumičky, povolíte větší vrstvu. A teď si budu nabírat na jeden háček tady tu zadní část. Posunu. A na druhý háček.
sundám ze stavu. Povytáhnu opatrně. A připravím vycpávku. Vatu obalím látkou. Oba konce si zajistím gumičkou. Vytvaruju. A vložím do hlavy. Velikost vaší vycpávky si ještě můžete dodatečně upravit. Hlava má pěkný kulatý tvar a já si ukončím protažením vlny. Z vlny vytvořím poutko a postupně protáhnu. Pokračuje druhý háček. Jeden konec vlny přidržím a opatrně vytáhnu ten druhý. Gumičky stáhnu k sobě. A zakončím uzlem. Uzel končí těsně u gumiček. Utahuji. Dávám pozor, abych neskřípla žádnou gumičku. A zajistím druhým uzlem. Konce vlny ještě dalším. Ustříhnu a zatáhnu do hlavy. Teď si vytvaruji, háčkem povytáhnu oči, naberete žluté i černé gumičky a ještě si naberu tady ty černé gumičky nad zobákem. A povytáhnu. Druhé oko, naberu žluté, černé gumičky a ještě černé gumičky nad zobákem. Povytáhnu, srovnám, přidržím a vytáhnu háček. Zatáhnu mezery.
Hlava je hotová a začneme výrobou těla. Ve spodní části v místě krku si protáhneme po dvou černých gumičkách. Jako první si vtáhneme háček, tak abychom měli větší vrstvu gumiček. Hlava se nevytáčela, musí být rovně. A protáhneme dvě gumičky. A zatím si necháme na pomocném háčku. A kousek vedle, stejně tak větší vrstvou gumiček, protáhneme ještě jednou háček. A vtáhneme další dvě gumičky. Takto připravené si nasadíme rovnou na stav. Hlavu nasazujeme tak, aby se na nás tučňáček díval. A nasazujeme mezi třetí a čtvrté místo na stavu. Začíná háček, který je ze zadní strany a gumičky si nasadíme na prostřední, třetí a páté místo. Natáhneme a opatrně gumičky nasadíme. A tady z toho pomocného háčku si nasadíme gumičky rovnou tady, jak už jsem ukazovala předtím. Háček vytáhnu. Bylo to trošku obtížné, ale máte nasazené. Teď si gumičky jednoduše rozložíme. Začneme tady těmi předními. Vrchní jednu gumičku nasadíme na protější stranu. To samé z druhé strany. Jednu vrchní gumičku nasadíme na druhé místo a jednu vrchní gumičku. Tady se nám to přetočilo. Gumičky si můžete ještě otočit. A gumičku posuneme vedle hlavy, stejně tak na druhé místo. Na takto připravený začátek si nasadíme vrstvu po dvou černých gumičkách. A jen do této vrstvy si budeme nasazovat po dvou gumičkách.
Další vrstvy budou stejně tak jako u hlavy po jedné. A přetáhneme si spodní gumičky. Máme vždy jednu spodní. A ještě jedna spodní. Posuneme do spodu. A budeme zvětšovat. Zvětšovat budeme o všechna tady ta místa, takže posuneme všechny gumičky o jedno místo. Začneme tady těmi prostředními, protože tady si budeme posunovat všechny gumičky. Naberete na háček pomocí háčku i prstu, posuneme o jedno místo. To samé tady, pomocí háčku i prstu. Dál si budeme posunovat dvě gumičky vrchní. Gumičky si můžete rovnou rozdělit, abyste dobře viděli, které jsou ty vrchní a které spodní. Naberu vrchní dvě gumičky a posunu dávejte pozor, pomáhejte si prsty. Tady budu posunovat spodní dvě gumičky. Naberu a posunu o to jedno místo. A ještě tady ty dvě. Tady vychází posunutí spodní gumičky, vrchní nechám na háčku a posunu si tady tu spodní a zase z háčku vrátím zpátky. A tady máme stejně tak vrchní dvě gumičky zůstanou na háčku, posunu si ty spodní a z háčku vrátím zpátky. Do této vrstvy si budu nasazovat bílé, ale i černé gumičky. Bílé gumičky budu nasazovat tady k hlavě. A další gumičky budou černé. Nasazujeme po jedné gumičce. A přetáhneme si všechny spodní. Tady máme větší vrstvu. Na stavu zůstávají dvě gumičky. Tady je větší vrstva gumiček. Na stavu zůstávají dvě.
dvě spodní gumičky, dvě a tady máme zase větší vrstvu gumiček. Posuneme do spodu. A budeme ještě jednou zvětšovat. Zvětšovat budeme jen tady o tyto místa. Začneme stejně tak tady těmi prostředními. Nabereme gumičky na háček pomocí háčku i prstu. Posuneme o jedno místo. Stejně tak i tady. Obě gumičky posuneme dozadu a tady budeme posunovat jen jednu gumičku, nabereme vrchní, posuneme o jedno místo a tady nám vychází opět posunutí spodní gumičky, naberu na háček, zvednu a posunu. Do této vrstvy si budeme nasazovat křídla. Začneme s nasazením bílých gumiček. Tři gumičky bílé k hlavě. A hned vedle si nasadíme křídla. Křídla budou nasazená tady tímto směrem. Oblouček jde od hlavy. Takže je budete mít nasazené zrcadlově. A pokračují černé gumičky. A přetáhneme si všechny spodní. Dvě spodní gumičky na stavu tady zůstávají tři. Dvě gumičky, dvě spodní. V místě křídel zůstávají na stavu tři gumičky. Jedna gumička spodní, jedna gumička, dvě gumičky. Dvě a dvakrát po jedné gumičce. Posuneme do spodu. Pokračujeme ve výrobě těla. Další čtyři vrstvy budou úplně stejné. Vždy si nasadíte k hlavě tři bílé gumičky a zbytek bude z černých. A černé gumičky.
přetáhneme spodní gumičky. Tam, kde máte nasazená křídla, budou 3 spodní gumičky. A dál už jen 2. Posunujte do spodu, bude se vám dobře rozlišovat spodní a vrchní vrstva. 3 gumičky k hlavě, bílé a ostatní černé. Přetáhneme spodní 2 gumičky. Posuneme do spodu. Můžeme si uvolnit tady tyhle gumičky posunutím k hlavě. Nasadíme si 3. stejnou vrstvu, 3 bílé gumičky. A černé kolem. Přetáhneme spodní gumičky. Posuneme do spodu. A ještě jedna stejná vrstva. 3 bílé gumičky. A černé. Přetáhneme spodní gumičky.
posuneme do spodu. Protože se blížíme k závěru, budeme zmenšovat. Teď si zmenšíme o prostřední gumičky. Můžeme si zmenšit tak, že si opět gumičku nasadíme na jednu stranu, druhou na tu protější. Posuneme do spodu. A to samé tady. Posuneme do spodu. A pokračuje vrstva ze tří bílých gumiček. A černé. Přetáhneme si spodní gumičky, tady máme tři spodní, dvě gumičky, dvě, tady máme tři a stejně tak i tady, tři gumičky, na stavu zůstávají dvě gumičky. Posuneme do spodu. Znovu budeme zmenšovat. Tentokrát si zmenšíme o tady tyto boční gumičky. Obě gumičky naberu na háček a posunu dozadu. A tady tyhle gumičky přes ně přetáhnu. Přidržím a povolím si tady tu vrstvu gumiček. To samé udělám naproti, obě gumičky pomocí háčku i prstů nasadím dozadu, spodní dvě přetáhnu, přidržím si tady ty boční gumičky a uvolním vrstvu. Nasadím si tři bílé gumičky k hlavě, dál černé gumičky ještě tady. Přetáhneme spodní gumičky.
posuneme do spodu. Do této další vrstvy si budeme nasazovat už nohy, ale i ocas. Ten jsme si nepřipravili předem, proto si ho teď doděláme. Budeme nasazovat černé gumičky po jedné. Začátek je tak, jako když jsme vyráběli křídla. Jedna gumička od boční strany k prostřední, to samé naproti. Nasadíme si dvě gumičky, uprostřed dvě gumičky a dvě gumičky z této strany. Uzavřeme nasazením dvou gumiček. Pokračujeme nasazením dalších dvou uprostřed a ještě jednou dvě. Ukončovací gumička bude třikrát otočená. A nasadíme si dvakrát spojovací gumičku. Spojovací gumička bude stejným způsobem nasazená jako u křídel. Nasadíme přes všechny tři řady, překřížíme a už jenom přes tato dvě místa. To samé ještě jednou. A přetáhneme všechny spodní gumičky, odtáhneme tu končovací, přetáhneme dvě spodní, ještě jednou dvě spodní, dál si přetáhneme tady ty dvě gumičky. Povolím. Další dvě gumičky, zůstává jedna gumička. Přetáhnu si spodní gumičku, odtáhnu spojovací, naberu jednu spodní a boční dvě gumičky. Povolím. Povolím tyto dvě boční gumičky. Povolím gumičky kolem. A nakonec tyto dvě gumičky a stejně tak jako u křídel přetahujeme od prostřední části k boku. Povolím. Naberu všechny gumičky na háček, sundám ze stavu, povytáhnu za ukončovací třikrát otočenou a ještě protáhnu dvě černé gumičky. A takto připravený ocásek si rovnou nasadím přesně naproti hlavy. Nasadím si jednu bílou gumičku pod krk.
a hned vedle nasadím nohy. Dál už jen černé gumičky. Tato gumička už samozřejmě bude tady. A přetáhneme spodní gumičky. Tam, kde jsme nasazovali ocas a nohy, budou tři gumičky na stavu. Přetahujete dvě spodní gumičky. Posuneme do spodu a nasadíme si poslední vrstvu tři bílé gumičky. A černé. A spojíme černou gumičkou. Přetáhneme si všechny spodní gumičky. Na stavu vám zůstávají vždy dvě. Tady máme tři spodní. Tři. Dvě gumičky, dvě. Stejně tak tady máme tři spodní, tři gumičky a ještě jednou tři. Máme hotovo a budeme nabírat stejně tak jako hlavu na dva pevnější háčky. Opatrně sundáme. Povytáhneme tělo do všech stran. Křídla. A připravíme vycpávku.
Vatu jsem obalila látkou, konce zajistím gumičkou. A ještě třetí. Otočím. Dávejte pozor na gumičky, aby nevypadly z háčku. Vložím vycpávku do těla. Přidržím a pomalu otáčím. Vycpávku si můžete ještě upravit. A pokud jste s ní spokojení, můžeme ukončit. Já si budu protahovat opět kousek vlny. Vytvořím poutko, které si postupně protáhnu. Pokračuje druhý háček. Jeden konec vlny držím a druhý pomalu vytáhnu. Gumičky přitáhnu k sobě. A udělám uzel, končí těsně u gumiček. Druhý uzel. Uzel musíte vidět. Konce vlny spojím dalším uzlem. Zbytek ustříhnu a zatáhnu dovnitř. Teď si pomačkáním vytvarujeme tučňáčka, tak abyste si ho mohli postavit. Ještě si upravíme oči. Povytáhneme žluté, černé gumičky. I tady ty gumičky, které jsou mezi očima. Po vytažení těchto gumiček jsou oči výraznější. Upravíme gumičky, které se nám přetáčí.
Povytáhneme gumičky, které nám drží křídlo. A všechny vrchní gumičky. Křídlo se pěkně přitiskne k tělu. Srovnáme nohy. Stačí povytáhnout gumičky. Tučňáček je hotový, určitě se vám taky povedl. Věřím, že se vám líbí a můžete udělat radost všem svým kamarádům. Ahoj!